pro mě je úžasně skvělé, když můžu si dovolit necestovat každý den do Prahy. To znamená, ušetří mi zhruba 2 hodiny času, když můžu přes teleprezenc komunikovat se svými kolegy, případně s partnery a zákazníky. Mě to šetří čas a firmě to šetří spoustu peněz. A dokážem tráviť viac času s rodinou a hlavne nemusím cestovať niekam, kam nechcem v nepríjemné dni, akými sú napríklad pondelok ráno. Veci sa dejí a veci sa dejí daleko rýchlej, než bez tých videokonferencií. Můj vztah k videokonferenci se určitě ještě zlepšil od momentu, kdy mám na svém pracovním stole vlastně videokonferenční jednotku. Já myslím, že videokonference jsou trošku jako droga. Kdo jim přijde na chuť, tak už se jich nechce vzdát. Pomaličku splývá ten rozdíl, kde člověk v práci, kde je doma. A právě do konference ta technologie, kde mě pomůže být na velmi důležitém jednání, ať už interní nebo s klientem, doma. A zároveň třeba pohlídat děti, když jsou nemocný. Ono jako se to člověku nezdá, ale jako v tom spojení jako na dálku je důležitý, no? s tou rodinou. Si troufnu říct, že jsem daleko svobodnější. Neplánuju schůzky podle toho, kde se kdo nachází. Prostě jdu a s těma lidma se potkávám.